Čau, teda jsem je dneska je trošku kratší video, protože dnešní video vám řeknu aukci soutěž o pety. Jo, tohle, nevím, jestli to někdo vymyslel, já jsem si to vymyslel ve své hlavě a je to aukce pro vás a protože já mám strašně dobré pety a chci pro vás něco dát, tak to zase nechci dát úplně zdarma a uděláme to teda s aukci. A pokud nevíte, co je aukce, tak to je to, že budeme dělat trady a ten, kdo udělá ten nejvyšší trade, tak ten dostane toho peta. Třeba tady jeden člověk dá třeba nabídne 1000 diamantů a dáš zase 5000, takže zase bude ten 5000 a musí vydržet 3 sekundy a pokud někdo do 3 sekund nedá vyšší cenu, takže dostane nějakou peta. A bude se hrát o Pixel Demona, což je nejlepší pet v Pixelmator X, samozřejmě v Dark Metru. Ještě jeden z Helishů, což bude samozřejmě z reality, pak ještě o Pixel Wolfa z Dark Metru zase a pak ještě o Embryl Axolotl a ještě o Goldovýho Pixel Démona. Uvidíme, kolik vás se tady napojí, protože tady může být jenom 6 lidí na serveru a bude trošku problém jakože udělat, takže když tak se budeme nějak střídat a nějak to ještě vymyslíme. Pokud se chcete do téhle kauzy zapojit, tak musíte napsat dolů do komentářů, že se chcete zapojit a hlavně dát odběr s zvonečkem, aby prostě byli jste zapojení, dát sem like pro další aukce a další soutěže, i klidně i o Robuxy. Hlavně, co musíte udělat, se napojit na můj Discord server, na který bude nový kanál, kde bude právě o téhle soutěži a pak se tam nějak domluvíme o čase, kdy to bude a prostě potom se tam napojíme přes voice chat a nějak prostě budeme dělat aukci a o tom bude jedno video. Tak lidičky, protože asi víte, že jeden server tady stojí na tomhle Pixelmator X 400 Robuxů a mně se to úplně nechce platit, takže pokud by někdo chtěl zaplatit 400 Robuxů pro server pro aukci, tak bude mít už základních 1 800 000 diamantů plus minus, prostě vidíte, že nějak 400 Robuxů to stojí a bude mít trošku výhodu a pak bude mít třeba lepší více těch petů, takže pokud se chcete napojit, bude to prostě o Pixel Demona, o jednoho Helishe, o Wolfa, o tady tohohle peta a o Goldovi, tak napiš, prostě všechny tyhle podmínky udělejte. Ještě děkuji za zhodnotí, mějte se krásně a zapojte se vážně a čus.